No, tak jdeme na hotaj. Dobrý si. Počkej. Adelko, ty hleď na svůj rohlík. Diskvalifikovaní. Ale však to nevadí. Vadí. To se neřeklo. Adelko. A navíc my ho máme už od začátku kratší, protože byl jaksi menší. Dobře, dobře, žer, rybo, žer. Jelaj, pojď to nastavit. Ale já nemůžu ty věci udít, jako já. Jež. Nesmysl. Já prostě ti pustil. Makej, to si sumec, to si ho takové, jaká si to tam vadí.